Jak jste jistě zachytili, v posledních letech k nám často proudí zprávy, že zažíváme jedno z nejsušších období za posledních pár set let. To právě zaujalo naši skupinku, která se rozhodla zjistit, jak je to s vodou ve našem zkoumaném území, a tedy v Tepelsku. Tak naše cíle byly zjistit množství zadržené vody v krajině a měření vsaku a průtoku. Tady na mapě můžete vidět zvýrazněnou oblast, ve které jsme se pohybovali. Pohybovali jsme se teda celou dobu okolo pohodí teplé. A ta oblast byla vlastně mezi městem Mariánské Lázně a Teplou. Ta oblast měla něco přes 19 km čtverečních a skládala se z různých biotopů, ve kterých jsme měřili. A největší rozum měly teda louky, které zabíraly až polovinu té naší oblasti. A pohybovali jsme se teda na nadmořské výšce od 665 do 847 metrů nad mořem, takže jsme se pohybovali poměrně vysoko. Ohledně geologického podloží, naše zkoumaná oblast je tvořena převážně přeměněnými tedy metamorfovanými horninami. Jak můžete vidět, tato celá zelená plocha je tvořena metamorfovanou horninou amfibolitem. Tato růžová plocha je tvořena svorem a tato cihlově červená plocha je tvořena rulou. Jak zde ještě můžete vidět, je tu také vyznačeno místo, kudy teče řeka Teplá. Na jejímž dně a v jejímž podloží se nachází nivní sedimenty a po jejich březích můžeme najít i nespevněné sedimenty a pískovité sedimenty. Jak už říkal náš kapitán, sucho je velice aktuální a proto zde máme mapu sucha za poslední rok. Jak můžete vidět, tato oblast, kde se nachází Teplá, je zasažena teprve mírným suchem, takže tam hodnoty sucha nejsou nijak extrémní, ale přesto by se s tím mělo už teď začít něco dělat, aby se hodnoty nezvyšovaly. Jo, nyní tedy k experimentům, které jsme prováděli. Náš první experiment se zabýval s trubkami odlešení. Vlastně jsme si vždycky vybranou půdu, místo, kde se nám to líbilo, a tam jsme zabořili trubku do hloubky 20 cm. Potom jsme trubku i s půdou vytáhli ven a nalili ní 450 ml vody. Potom jsme čekali 2 hodiny a po 2 hodinách jsme měřili objem vody, která zůstala nahoře, čili ta voda, která trubkou neprotekla a ani se do zeminy nevsákla. A objem vody, která zůstala dole, čili ta, která protekla. A z toho jsme jednoduše mohli vypočítat, kolik vody se do zeminy v trubce sáklo. A druhý experiment jsme potřebovali hydrometrickou vrtuli, která počítá rychlost toku řeky. To jsme ale hlavně neměřili. Hlavním cílem našeho měření byl průtok řeky Teplá. Jenže průtok řeky Teplá se počítá právě z rychlosti toku a ještě z profilu terénu řeky. Obě dvě hodnoty jsme změřili v terénu a následně jsme počítali průtok řeky. V našem dalším experimentu jsme zjišťovali, za jak dlouho se voda vsákne do půdy, a to pomocí 2 kyblíků od jogurtu. První neměl dno, ten jsme vždy zabořili 4 cm do půdy a následně jsme do druhého odměřili 0,5 litru vody a nalili do kyblíku, který byl v té zemině. Poté jsme změřili, za jak dlouho se voda vsákla a všechny výsledky jsme zapsali do tabulek. Tak, nyní se už můžeme kouknout na výsledky naší expediční práce. Na tomto grafu můžeme vidět zaznamenané všechny výsledky z pokusů, které jsme prováděli pomocí těch kyblíků, které neměly dno. Nyní bych vám aspoň částečně vysvětlil, co zaznamenává tento graf. Tady ta úsečka značí všechna data, která jsme naměřila.
A tady ta část úsečky značí čtvrtku dat, nejvyšší čtvrtku dat, která byla naměřená. Tady to značí zase spodní čtvrtku dat. Tento obdélník celý, to je střední polovina dat a tato čára uprostřed, to je takzvaný median, neboli prostřední hodnota. Z tohoto grafu můžeme vyčíst, že čas v saku byl nejvyšší na poli oproti loukám a lesům, kde ten čas byl kratší. Domníváme se, že ten čas byl na polích delší kvůli tomu, že na polích pracuje těžká technika, která přejíždí tu půdu a tím dochází k takzvanému zhutňování půd a tím se snižuje porovitost, takže voda se pak nemá moc kam vsakovat, protože v té půdě je míň místa. Na začátku expedice jsme si mysleli, že by nějakým způsobem mohla rychlost toho vsaku ovlivňovat nadmořská výška, ve které budeme pokus provádět. Takže jsme si zaznamenávali při každém měření, jak vysoko se nachází ten bod, ve kterém jsme měřili. A potom jsme si tyto hodnoty dosadili do grafu, ale jak můžete vidět, tak žádná očividná souvislost tam není. Takže to je další výstup, že jsme zjistili, že rychlost vsaku nezávisí na nadmořské výšce. Tak. V dalším grafu už se přesuneme k měření pomocí lešenářských trubek, které jsme zatloukili do země. Tady na vodorovné ose vidíme objem nevsáknuté vody, což znamená, to je ta voda, která neprotekla tou půdou v té trubce, ani se nevsákla do té půdy. Zase je to nejvyšší na poli a myslíme si, že to je ze stejného důvodu, protože je tam nižší porovitost. Takže ta voda se hůř vsakuje a když už se nějaká vsákne, tak se neudrží v té povrchové vrstvě, ale spíš proteče do hlubinných vod. Další graf znázorňuje počet vody, objem vody, která se vsákla do prvních 20 cm té půdy v té trubce. A vidíme zase, že v tom poli to je nejmenší. Je to proto, že ta půda je, jak už jsem řekl, zhutněná, nemá ty pory, takže ta voda se buď nevsákne a zůstane na povrchu a odteče, anebo když už se vsákne, tak spíš proteče. Tak a tady už předám slovo. Tento graf zobrazuje závislost vsakování na geologickém podloží na daném místě. Červená úsečka nám ukazuje místa s geologickým podložím tvořeným sedimenty, zatímco ta modrá nám ukazuje místa, kde je podloží tvořeno metamorfovanými horninami. Můžeme si povšimnout, že modrý obdélník je podstatně více vpravo v grafu než ten červený, z čehož můžeme vyvodit, že na místech s metamorfovanými horninami se voda vsakovala podstatně méně, než tam, kde byly sedimenty. A na závěr tedy krátké shrnutí. Provedli jsme celkem 61 experimentů na vsak vody a vyzkoušeli si 6x změřit průtok teple. Také jsme stanovili hodnotu srážek a hodnotu odtoku. Bohužel, díky složitosti a komplikovanosti určení hodnoty u výparu a u retence se nám nepodařilo stanovit přesnou vodní bilanci v naší oblasti. Naše práce nás ovšem naučila lépe se seznámit s vodním koloběhem a také jsme navštívili místní vodní dílo Podhora. To je od naší skupinky všechno, my děkujeme za pozornost a nyní je prostor pro vaše dotazy.